Ahoj, vítám vás u dalšího videa, tohle bude jen takové informační video a právě na obrázcích vidíte 15 receptů, které vás v dalším týdnu budou čekat. Budou to recepty na müsli, pečivo, vejce, saláty, jogurty a koktejly, ale hlavně rychlé svačinky do práce a do školy. Snažila jsem se, aby to byly rychlé recepty a hlavně snadné, aby to zvládli i školáci a mohli si to udělat sami. Takže tohle je ode mě dneska všechno, já doufám, že jsem vás nalákala a v další dnech se těšte na 15 receptů. Ahoj!